Když jsem četl rozhovor, který jste dal Právu, kde se vás ptají, jestli jste připraven být premiérem, jak porazit Andreje Babiše. Takže já se omlouvám za úsměv, ale tak použil jsem i část otázky od kolegy. Toto přijmem znovu zvolení předsedou při poslední volbě tak. Předsedy strany. Se mě na to dotázal, myslím, pan Kopecký z Mladé fronty. A z logiky věci, pokud by se bych kandidoval na lídra v těch volbách do poslanecké sněmovny, s čímž tedy plánuju, já jsem tu kandidaturu jako nikdy neskrýval, tak samozřejmě kandidát nebo lídr Pirátů ve volbách je potenciálním kandidátem na premiéra. Tak. Ale jestli jsem teď připraven, to je ještě rok a půl do voleb, no, tak my jsme přišli před 10 lety se zásadním protikorupčním moderním programem pro 21. století. Pak se objevilo jakési hnutí ANO pana Babiše. Do kampaně si pozvalo americké poradce, narvali do toho 100 milionů a začali se profilovat jako strana, která je výrazně protikorupční a přitom takový střet zájmu a takové kauzy Česká republika neřešila ani za předchozích vlád a politiků, které pan Babiš kritizuje. Je to fakt jenom PR? Ne, jsme se teda podívali na program, cítíte někde, kde máte třeba rezervy? Co třeba ten způsob, jakým Andrej Babiš oslovuje důchodce? Tak pan Babiš důchodce oslovuje zejména tím, že přirozenou valorizaci, kdy to je 700 korun, navýší o 200 korun a tvrdí důchodcům, že jim přidá 900 korun. My děláme program pro celou republiku. Máme věci, které se týkají seniorů úplně tak stejně jako třeba začínajících rodin. A já bych neřekl, že to je o PR, je to pouze o PR. Prostě vy musíte dokázat, že ty věci, které lidem slibujete, nejsou sliby na papíře. A když se podíváme na úspěch vlády Andreje Babiše, kdy růst ekonomiky rozhodně nepřipisují tím, že by nějak suprově vládli, protože investice klesají do infrastruktury, v letošním rozpočtu klesají. Takže co můžeme přičíst? No, přidali nesystematicky, a to jsme podpořili, ale přidali jsme důchodcům, učitelům, zdravotníkům, ale nedošlo k žádné zásadní změně. Největší projekt, který představilo hnutí ANO a který se přes odpor prakticky všech, ale silou hlasovací koalice nakonec dokončil, je EET. A to je za předchozí volební období pan Babiš na ministerstvu financí a teď premiér jako sakra málo.